hlásil Justus Swain, zakladatel dynastie obchodních domů, milionář, filantrop a člen správní rady nemocnice Sri Kantis. A seděl se svými hosty v temné dubovým dřevem obkládané knihovně svého starého impozantního sídla, rozloženého asi tak na 20 hektarech parku blízko východní obcí Arlington. To snad nemyslíte vážně, namítl lehce Brown a usmál se na dvě ženy v pokoji, na svou vlastní manželku Amélie a na Swainovu dceru Denisu Quentzovou. Kent O'Donnell se pohodlně opřel v hluboké kožené lenožce, kterou si vybral, když se po večeři přemístili do knihovny. Pomalu usrkával koněk, který mu tiše našlapující sluhy přinesl. Scéna, kterou vytvářeli, mu připomínala dávný středověk. Rozhlédl se jemně ozářenou místností, přejel očima hřbety knih v kožených vazbách, srovnané v policích, až po vysoký trámový strom. I tmavý těžký dubový nábytek. V obrovském krbu se dnešního teplého červencového večera netopilo. Stačilo však, aby sluha přiložil k naloženým velkým polemům zapálenou louč a rozhoří se jiskřivými plameny. Naproti O'Donnellovi seděl v ušáku s rovným opěradlem Justus Swain jako král na trůně. Ostatní čtyři, skoro jako dvořané, tvořili půlkruh obrácený čelem k milionáři. Ano, zcela vážně. Swain postavil svou sklenku brandy a naklonil se dopředu, aby vysvětlil své stanovisko. Jestliže mi ukážete dítě s berlami, přiznávám, že budu hoře kovat jako ostatní a okamžitě sáhnu po šekově knížce, ale mám na mysli něco jiného, obecnějšího. V skutečnosti je, a budu oponovat každému, kdo by to popíral, že přispíváme k oslabení lidské rasy. Swain vyjádřil názor, který byl v současné době velmi populární. O'Donnell se zdvořile otázal, navrhujete snad, abychom zastavili lékařský výzkum, zmrazili své znalosti a vývoj techniky a nesnažili se zdolat další nemoci? Nedokázali byste se vzdát svého úsilí, odporoval Swain. Neudělali byste to právě tak, jako nic nemohlo zabránit gadarským sviním skočit z jejich útesu. O'Donnell se zasmál. Vaše přirovnání se mi tuze nezamlouvá, ale je-li tomu tak, proč se dohadujeme? Proč? Swain uhodil pěstí do opěradla svého křesla. Protože za těchto okolností je možnost stále něco poplakávat. Paradoxní však je, že nejsou po ruce prostředky, které by způsobily nebo vynutily změnu. Možná. O'Donnell nechtěl rozpravu prohlubovat. Jeho a Brownovým vztahům ke Swainovi vyškorpení spíš uškodilo, než prospělo. Vždyť se přišli proto, aby je zlepšili. Podíval se po ostatních. Amelia Brownová, kterou dobře znal ze svých návštěv v domě předsedy správní rady, jeho pohled zachytila a usmála se. Byla velmi dobře informována o nemocniční politice, neboť se podílela na veškeré činnosti svého muže. Swainova dcera Denisa Quentzová seděla nakloněna dopředu a napětě poslouchala. O'Donnell si uvědomil, že už při večeři zamířil jeho pohled několikrát téměř bez děky směrem k paní Quentzové. Nemohl uvěřit, že je dcerou toho drsného, sebevědomého muže, který seděl v čele tabule. Ve svých 78 letech projevoval Justus Swain neuvěřitelně mnoho cílevědomostí, které se naučil v tuhém konkurenčním zápolení obchodních domů. Zřejmě někdy využíval záštity svého věku k tomu, aby kousavými poznámkami nějak vyprovokoval své hosty. O'Donnell
podezříval, že většinou mu jde o to, aby vyvolal diskusi a mohl oponovat. V duchu si říkal Vida. Starý pán stále ještě s chutí bojuje, třeba jenom slovem. Instinktivně pohodl, že Svein svůj názor na medicínu přehání proto, aby se ukázal v silácké povaze. Usoudil, že jedním z faktorů jeho podrážděnosti může být dna a reumatismus. Naproti tomu Denisa Kvencová byla jemná, mluvila tichým, melodickým hlasem. Dovedla několika vlastními slovy ulomit hroty otcových výpadů. Je krásná, přiznal si Bogdan, přitažlivá tím zvláštním zralým způsobem. Tím půvabem, který ženy tu a tam získávají kolem 40. O'Donnell se dověděl, že přijela do Burlingtonu navštívit otce. Jezdila za ním často, asi proto, aby na něho dohlédla, neboť její matka, Sveinova žena, zemřela před mnoha lety. Z rozhovoru vyplývalo, že Denisa Kvencová žije většinou v New Yorku. Zmínila se několikrát o dětech, ale ani jednou o manželovi. Buď je rozloučená, nebo rozvedená. O'Donnell v duchu srovnával Denisu Kvencovou s Lucy Grangeovou. Byl mezi nimi celý svět rozdíl. Lucy měl své povolání, pohybuje se bez rozporu prostředí medicíny a nemocnice. Vyrovná se jemu a každému kolegovi na poli, které jim ubývají pověrně známé. Denisa Kvencová může nakládat se svým časem, jak chce, je finančně nezávislá a je nepochybně známou postavou ve společnosti při takovém pocitu, že by dovedla vytvořit hřejivý domov. Rozvažoval, jaký druh ženy je pro muže vhodnější. Žena blízká jeho pracovnímu prostředí, nebo taková, která je tomuto světu nahoru vzdálená od něho vyloučena. Žena, jejíž zájmy jsou zcela mimo okruh jeho denní rutiny. Denisa přerušila jeho zamyšlení. Naklonil se k němu. Nevzdávejte se tak snadno, doktore. Nedopuste, prosím vás, aby otec vyklouzl z debaty při myšlence. Stařec odsekl. Nevím, z čeho by měl vyklouzat. Situace je naprosto jasná. Příroda neustále kontroluje populaci přirozeným výběrem silných jedinců. Kdykoliv se příliš zvýšila porodnost, vyskytl se hladomor, který přebytek korigoval. Pohovoru se myslel jenže nepůsobili výhradně sílu přírody, ale i příčiny praktické. Ano, připouštím, v některých obdobích má vliv Svein. Ale při eliminaci slabých nebyla rozhodující politika. Myslíte slabé, nebudu šťastný. Toužíš po slabém slabé, dobře váží. Myslím to, co říkám. Slabé. Tón starého magnáta se zaostřil. Ale O'Donnell cítil, že má z diskuse požitek. Kdykoliv se objevila nějaká morová rána nebo epidemie, vždy byli likvidováni slabí. Silní přežili. U ostatních nemocí tomu bylo podobně. Udržovala se tím přirozená rovnováha. Jen rod silných pokračoval. Oni splodili další generace. Jestli se myslíte doopravdy, že lidstvo v současné době degeneruje? Otázala se s úsměvem a Meliana. Dobře ví, že Svein potyčku vychutnává, konstatoval O'Donnell. Pozvolna, degenerujeme, odpověděl jí stařec. Alespoň na západě. Zachováváme mrzáky, slabochy, nevylečitelně nemocné. Hromadí se neschopní, neproduktivní jedinci. Neschopní přispět čímkoliv k obecnému blahu, kteří jsou pro společnost břemenem. No povězte mi, jaký účel mají sanatoria pro nevylečitelně nemocné. Tvrdím, že dnešní medicína uchovává při životě lidi, kterým by mělo být do
povoleno zemřít. Společnost jim však umožňuje a pomáhá žít a na to dovoluje, aby se množili a přenášeli svou neduživost na své děti a vnuky. Dan mu připomněl. Nezapomínejte, že vztah mezi nemocí a dědičností ještě zdaleka není jasně. Ve zdravém těle zdravý duch, vypálil na něj Justus Swain. Co pak děti nebývají zrcadlem vlastností svých rodičů, jejich slabostí? Ne vždycky. Rozhovor se změnil na dialog mezi magnátem a chirurgem. Ostatní tiše poslouchali. Ale většinou ano, či ne? Dan se usmál. No, nějaké důkazy v tom směru už existují. Swain zabručel. No vidíte, to je jeden z důvodů, proč máme tolik ústavů pro duševně choré a tolik nemocných knih. Kolik lidí dnes běhá za psychiatry? Třeba je tomu tak proto, že se duševnímu zdraví věnuje větší pozornost. Swain ho napodobil. Jenže tomu může být taky proto, že pěstujeme lidi, kteří jsou slabí. Poslední slova téměř vykřikl. Zápětí se rozkašlal. Měl bych přestat, napomenul se Bogdan. Určitě má vysoký krevní tlak. Justus Swain mu pohledl do očí a pochopil, co si Bogdan myslel. Usrkl brandy a skoro škodu lidi prohodil. Nepokoušejte se mě šetřit, doktorku. Já dokážu víc, než odbourat všechny vaše argumenty. Boudanovi nezbylo než pokračovat, ovšem ohleduplný. Myslím, že něco přehlížíte, pane Swain. Tvrdíte, že nemoc a choroba jsou síly, které udržují v přírodě rovnováhu. Ale ony nevznikají jen z prostých dějů v přírodě, jsou důsledkem životního prostředí člověka, podmínek, které sám vytvořil. Špatná kanalizace, nedostatek hygieny, mizerné byty, znečišťování ovzduší nebyly vytvořeny přírodou. Jsou to následky lidské činnosti. Jsou podmínkou vývoje a vývoj je neodmyslitelnou vlastností přírody, takže všechno patří k vyrovnávacímu procesu. Dan si s obdivem pomyslel, tím starým pistolníkem nikdo snadno neotřese. V jeho vývodech však postřehl trenu. Zvolna namítl. Jestliže máte pravdu. Potom ovšem i medicína je součástí vyrovnávacího procesu. Swain vybavil. Jak to chcete zdůvodnit? No jednoduše. Medicína je součástí vývoje. O'Donnellovi přes dobré předsevzetí zesílil hlas. Protože každá změna prostředí, které vytvořil člověk, plodí problémy. Těm musí medicína čelit. Musí se pokoušet je i řešit. Nikdy je ovšem nerozřeší zcela. Vždycky se trošku opožďuje. Sotva se vypořádá s jedním nesnadným úkolem, stojí před novým. To jsou sporné otázky medicíny, nikoliv přírody. Swainovi vítězoslavně zasvítilo v očích. Samotná příroda by je řešila dříve, než by vnikly. Přirozeným výběrem nejvhodnějších jedinců. Mýlíte se, prosím. A já vám povím proč. O'Donnell přestal dbát na účinek svých slov. Cítil, že se jedná o něco, k čemu se musí vyjádřit. Nejenom kvůli sobě, ale kvůli ostatním. Medicína má ve skutečnosti jen jediný skutečný problém. Vždycky ho měla a vždycky ho mít bude. Jde o zachování života jedince. Odmlčel se. Zachránit člověka je nejstarším zákonem přírody. Bravo. Amelie Brownová bez děky zatleskala. Ale O'Donnell ještě neskončil. Proto jsme tady bojovali. Proti obrně pana Swaina, proti černému moru, neštonicím, tyfu, syfilidu. A proto dosud zápasíme s rakovinou, s tuberkulózou a se všemi ostatními chorobami.
proto zakládáme